Tá bom. Esponja é rouba? É rouba? A rubička, to mě nenapadlo. Zkusím to dodat. Jo, to drží v sobě vodu, no. Sponč? Ne, taky ne. Sponč. Houba, mycí. Morská houba. Taky to není, taky to nechci. Sponč. Mě je zajímalo, co to je za odpověď. Zkusím kouknout do návodu, jestli tam něco o tom nepíše někdo. Stopnu to na chvíli. A v tom návodu, v tom českém návodu. Co sepsal? Nějaký Čech, nebo kdo to sepsal? Tam se o tom nepíše, tam nepíše správnou odpověď, no. A napsal tam, že musím mít těma pravýma dveřma, no. Tam prý nějaký teleport. Že jinak prý skončím nějakým vězením. Ještě jsem přemýšlel. Holba jo. Díra vedle díry, díra za dírou. Díra po díře, díra po díře, díra za dírou, díra vedle díry. Ale přesto to drží. Zkusím třeba ještě zem. Země. Zemi na půdě, země. Zem. Koho v díři, díry v hlíně, v zemi, v půdě díry. Třeba písek, sand. Pouštní písek to není. Díra? Samá díra, ale přesto to drží. Co by to mohlo být, když jim tam síť nejde zadat? Spider web. Spider web. Nejde. To pavučina, pavučí síť. Kobve. Kobve. Nejde mi to zadat. Jako zadat to tam jde, ale říká, že to není správná odpověď. To prostě uložím, je to a zkusím napřed ten levej, schválně. Napřed ty dveře nalevo. Napřed ten teleport nalevo. You feel as if the lights are first attracting you and then you... Pushing you away. Já myslím, že mi to tam šoupne do tamtý místnosti, jak jsem se tam nebudu dostat. Tam v tom rohu asi. Ty cítíš, jako by ta světla nejprve přitahovala tě a pak tě tlačí pryč. Já to jsem asi tady v tom rohu. Jo, tak to je ono. To je tady ta místnost v rohu. Já jsem předtím koumal, jak se tam dostat. Tak takhle vím, že se tam dostanu, já jsem v prdeli. Já zemřu v hladu.
Odtaď se nevyhrabu asi. Že mi nějak rozsekali ty kamenní stěny nějak rozsekali. Což teď v té hře nejde udělat. Rozmátit stěnu. Zbraní třeba. Tím kladivem by to mohla rozbili ty bojovníci. Kladivem sekerou. Nahrát. Tím kladivem bych tu zeď možná rozmlátil časem. Než bych tam cítil. Taky vzduch, problém, jak se tam dostává vzduch do té hrubky. Dřív neudusili, než by udělali díru do té stěny. Přemýšlím na tu hádanku. Díra k díře, nebo díra za dírou. Díra vedle díry, samá díra, díra vedle díry, samá díra. Ale přesto to drží. Nějaký lešení, nebo co to? Lešení. Scaffolding. Scaffolding. Smadíra. Co houba? Houba jako houba ta rostlina. Tak jíbu mushroom. Jako hřib, houba, plodnice. Mushroom. Má sobě taky nějaký díry v tom, pod tím kloboučkem ta houba. Mushroom. To není ono. To je teda sýf. Sedmík. Strajné. Samá díra, ale přesto to drží. Jo. Co řetěz, shine, řetěz, taky se má samá díra, přes to drží, to mi nějak vůbec napadlo, shine, jo, that was the answer I wanted to hear, I will close one of the roads leading to the dead, take one of the others and you might survive,
To byla ta odpověď, kterou já chtěl slyšet. Ten, kterou jsem chtěl slyšet, nebo kterou jsem chtěl slyšet. To byla ta odpověď, kterou jsem chtěl slyšet, to byla to, ta odpověď, kterou jsem chtěl slyšet. Já uzavřu jednu z těch tras, jednu z těch cest vedoucí k smrti. Vezmi jednu z těch dalších a ty bys mohl přežít a ty můžeš přežít. A ty bys mohl přežít. Ty možná přežiješ. Mate. Možná, mohl by. Vezmi jednu z těch dalších a ty bys mohl přežít a ty možná přežiješ. Vydej se jednou z těch dalších cest, nebo už mám dvě uzavření, tak mám k dispozici už jenom jednu cestu, správnou, to je tady. Já jsem tady zadal jsem to normálně do Google. A mě to tam právě ukázalo. Samá díra, přes to drží. Tady mi to ukázalo, kde jsem to vyčet, tady mě to napadlo, ten řetěz, tady řetěz. Tady psal, jeden had, v těle samá díra, nejí, přesto neumírá, řetěz. Tady hadanka, je had, v těle samá díra, nejí, a přesto neumírá, řetěz. No, takže prostě sama díra za dírou. Asi jsem to měl přeložit jako díra za dírou. Díra vedle díry, díra za dírou, asi takhle jsem to měl přeložit. Díra za dírou, díra vedle díry, díra vedle díry, díra za dírou. Přesto to drží. Řetěz. Díra vedle díry, díra za dírou. Přesto to drží. Řetěz. Jsou očka, samý díry takhle spojený, jo. Mám v sobě díru, jo. Ty jednotlivý částečky toho řetězu, ty dílky toho řetězu. Ty očka, ty kroužky, nebo ty oválky, nebo různý tvary prostě spojený, ty dílky toho řetězu, že jo, držej pohromadě a můžou taky držet něco jiného, když se to k ním přiváže. Tak. Díra za dírou, díra vedle díry, díra za dírou, přesto to drží. Co to může být? Řetěz. Tak. Ty cítíš, jakoby ta světla, Ty cítíš, jako by ta světla nejprve přetahovala tě. A pak tlačila tě pryč. Jako ty nejprve cítíš, jako by tě ta světla přetahovala, a pak tě tlačí pryč. Nejprve cítíš, jako by tě ta světla přitahovala. A pak tě tlačí pryč. As the world around you stops turning, you notice that you are sitting on a large rock in the middle of the desert. To the south of you there is a small oasis. Když se ten svět kolem tebe přestane točit, ty si všimneš, že ty sedíš na velkém kameni uprostřed té pouště. Na jih od tebe, tam je malá oáza. Oáza, jak se najdu veliký oáza. Oáza. To si zavřu. Oáza. Oáza je označení pro izolovanou oblast vegetace v poušti. Jako antarktické oázy jsou označená místa v Antarktidě, která nejsou pokryta ledovcem a může zde růst polární vegetace. Že oáza je označení pro izolovanou oblast vegetace v poušti. Tady třeba. Oáza v libyjské části Sahary.